Tak teda sedím tady na lavičce, na židličce nad tím bazénem a zkouším, jestli mi to nahrává, protože mám novou kameru, že? Nenapadá mi nic světoborného, čili nic, co by rozbořilo můj současný svět, model světa, i když zase jsem narazil na neznámý pocit deziluze, když jsem se rozhodl navštívit ten projekt, kde by mohla být zajímavá alternativní společnost, co týče přírody, krásné přírody, ale je to zase samozřejmě daleko od všech krásných míst, které znám, a jelikož ty krásná místa miluji, tak si nedovedu představit, že bych byl bez nich, protože už takových 20 let pro mě procházky a cvičení mého magického čigongu na krásných a pro mě silových místech je to nejkrásnější a nejdůležitější vlastně, co jsem zažil po té, co mě lidé víceméně zklamali, ty, kteří mě byli blízcí, anebo dlouhodobě mi neodpovídali na moje dopisy nebo obrazy nebo prostě vyjádření mého vnitřního světa tak, jak bych si přál, protože já tomu věnoval vždycky hodně a hodně času, právě protože mi ty pobyty na krásných místech a city a fantazie, které jsem si dejme tomu k tomu přidával, které ovšem jsou většinou zcela jakoby v rámci toho světa našeho krásných hor, lesů, jezer, strání, moří, pláží, tak na ty fantazie mi neodpovídali a radši žili na svých místech, které třeba jsem nepovažoval za tak krásná, a svůj volný čas věnovali zírání do vyloženě fiktivních světů, umělých, nafalšovaných, jako jsou právě televizní pořady a filmy a různá šhova. Takže proto jsem stále více přilnul k těm krásným místům a k nějaké realistické jakoby sekvence, k tomu pokračování, které by bylo možné, kdyby ty lidé byli těmto místům otevření. Dále jsem zjistil, že už teda hranice překročena je, co se týče makání pro projekty, jejichž účastníci jsou schopni nebo ochotni v diskuzi přesně vyjádřit, co je motivuje. Posílám vždy dopředu celou řadu e-mailů, které popisují svoji teorii poznání k tomu, že v podstatě to tajemno nebo to elementárno, které mě v té přírodě přitahuje, nepovažuji za nějakou rovinu, ve které se pohybují bohové, bytosti antropomorfního charakteru, čili bytosti s nějakou identitou osobní, nýbrž za síly života, které jsou jaksi nadosobní, a právě proto se musí vyjadřovat nebo zjevovat v naší osobní duši osobním způsobem, který samozřejmě je jakousi filtrovanou nebo překreslenou nebo prostě interpretovanou představou nebo nějakým interpretovaným citem. To nic nezmenšuje jejich reálné působení. Přikláním se samozřejmě k modelu teorie poznání Ludvíka Klágese a Heideggera,
a k tomu přidávám moralistní kritiku, nebo kritiku morálky, kritiku všech hodnot v podstatě, podle Friedricha Nietzscheho, to znamená, že si musíme tak nějak trochu lhát všichni, když se chceme rozjet do něčeho velkého, že to skutečně v tom vnějším světě a v tom zásvětí, pokud v to zásvětí věříme, je tak, jak chceme, aby nás to motivovalo. Tohle to se ukazuje jako nepřekonatelná bariéra všech těch diskuzí a korespondencí, protože zřejmě to vyžaduje jistou schopnost blížence a jistou schopnost plastické regenerace duše a těla, že jsme znovu a znovu ochotni jaksi odmítnout ontologii, že jo, svých představ, jo, že teda nemusíme trvat na tom, že to je tak, jak prožíváme, a přesto si toho užívat. To znamená mít skutečně reální pocity radosti, síly a krásy a vášně v těch elementárních prostorech, jako právě tady u toho kulatého bazénu, kde šumí voda, přepadávající asi 1 metr z toho horního okraje, naplňuje ten bazén a já sedím na židličce pod smrkovými větvemi, které se natahují nade mnou až na tu vodu a chrání mě před zraky zasvěcených, kteří tedy mají svůj vlastní svět a jenom vidím je jenom jakoby rozžhaté světlo u krbu, že jo, a matně probleskující světlo přes okno secesní vily. Přičemž je mi zcela umožněno díky tomu v mém světě představ přesunout se do dětských let, kdy jsem velice rád četl romány od Sira Waltera Scotta a později jsem studiem anglické literatury získal jakýsi obdiv, který byl samozřejmě zakořeněn v té mladické pubertální a předpubertální touze po rytířském a romantickém dobrodružství, že byl jsem tak šermířem, nebyl jsem spokojen doma, byl jsem často venku s knížkama a četl jsem si je, takže dodnes toho můžu jaksi vydobívat ten pocit slasti a tajemství, když sedím a světlo probleskuje z nějaké hezké stavby a já jsem jako v přírodě kousek vzdálen a můžu svým fantazii nechat volný proud. Tak takhle já sedím, že? Takže přátelé, něco mi tady bliká, chtěl jsem vyzkoušet ten test. No tak, pokračuji, až se ta mašinka zastaví, stále to ještě nahrává. Udělám tedy takový řez tady, OK. Nic se nestalo, nahrává to dál, takže bych musel tady udělat tento pokus.